Ahoj, já jsem Káťa, majitelka online výběrového secondhandu Moje skříň. Připravila jsem si pro vás video ze secondhandu v Praze. Úplně na konci pak uvidíte seznam mých top nejlepších obchodů, které jsem navštívila. A než se pustíme do samotného videa, poprosím vás o sledování mého kanálu. Young Dust byl první obchod, do kterého jsem v Praze vlezla. Byl dost malý, oblečení bylo hodně pro pány, měli tam spoustu Levi jeansů a celkově obchod vypadal cool. Dalším sekáčem byl Genesis. Vypadal úplně stejně jako všechny ostatní z jejich sítě prodejen. Spousta barev, nic moc pěkného nebo unikátního. Hodně věcí, kterými se musíte prohrabovat, abyste možná našli něco super. Neodešla jsem ale s prázdnou, takže se čas strávený v obchodě vyplatil. Za mě nuda. Žádné kouzlo secondhandu. Mooney je sekáč, který mi byl oprávněně doporučen. Děkuji, Luci. I když je obchůdek hodně malý, měli tam krásné poklady různých stylů a materiálů. Určitě bych se tam vrátila zpět. Tohle bylo poprvé, co jsem viděla takovouhle frontu do sekáče jako na banány. Šílený. Na komisní secondhand jsme narazili jen náhodou. Koupila jsem si tam super boty, ale jinak nestojí za zmínku. Jediný textile house, který jsme po cestě navštívili. Pokud chcete jít do nějakého textile house, který stojí opravdu za to, musíte do Brna. Tenhle z Prahy nebyl špatný, ale nebyl ani dobrý. A to nemluvím ani o tom, že jsme si tam museli vystát frontu. Nevyplatí se. Druhý den v Praze jsme ale teprve narazili na dechberoucí sekáče. Secondhand jako ty. Trochu dražší než ostatní sekáče, ale narazíte tam na super věci a moc milou paní. Koupila jsem si tam černé vysoké kozačky nad koleno za 370 korun. Jen kousek od Jakoty je speciální textile house, který se jmenuje Vintage Shop. Jo, já taky nevěděla, že něco takového existuje. Byl ale dost boží. Pokud jsi milovníkem vintage oblečení, tenhle sekáč bych ti ze všech, co jsme navštívili, doporučila určitě jako první. Hlavně jejich sekce starých šatů byla dechberoucí. Počítej s tím, že si za ně trochu připlatíš, ale budeš spokojená, to jo. Celý obchod byl hezky zařízený, jen trochu špinavý, což se netýká oblečení, ale spíše prostorů obchodu. Pokud hledáš unikátní kousek, ne halenku z HM-ka, jdi tam. Druhý nejvíc zboží secondhand, který jsme v Praze navštívili, je Hvězdný bazar. A ano, ten první nejlepší si nechávám nakonec, tak buď trpělivá. Tenhle nádherně zařízený sekáč s neonovým nápisem, moc milou obsluhou, bílými cihlami, obrovským zrcadlem a krásnými věcmi musíte vidět. A pozor, není to jenom sekáč, je to napůl kavárna. Můžete si s kamarádkou sednout na gauč do příjemného koutku hnedka u kabinek a zkoušet si secondhandové poklady. Je tu voda a káva zdarma a ta nejpříjemnější atmosféra, kterou jsem kdy v secondhandu zažila. A to nejlepší nakonec. Lula Vintage Prague. Secondhand, který vám dá pocit spíše luxusního butiku. Byl to naprosto můj styl a vibe, co si budem. Možná proto jsem jim byla tak okouzlena. Najdete tam luxusní premium kousky, za které si určitě připlatíte, ale koupě vás nebude mrzet, stojí to za to. Vše čisté, upravené, příjemná paní prodavačka a úžasné místo plné pokladů. Už asi nebudu podnikat cesty do Prahy bez toho, abych se tam nezastavila podívat. Moc děkuji, že jste na video klikli a jestli jste si ho užili, nezapomeňte mu dát like a taky odběr mému kanálu. Mějte se krásně.